já jsem Candy, takže jak jste mohli slyšet v minulém videu, tak to budou otázky, takže budu z Asku vybírat nějaké ty otázky, takže jdeme na to. Takže, co máš raději, telefonování nebo SMS? Takže já mám 100% radši telefonování, protože je to lepší, aspoň ho slyším. Aspoň tam, že napíšete si hrozná, ale moc se může myslet, že je to jak národní, ale on to nebude. Takže tady je otázka. Co máš radši, Instagram nebo Facebook? Já mám 100% radši Instagram, protože se na to dává fotky. Pak vám dolů do popisku určitě napíšu můj Instagram, abyste mohli psát a Ask mě najdete, když jste na základě. Takže takto. A jinak jsem Candy a Sandy 12. Nejsem si jistá. A takže takto. Ano, pardon, Candy Sandy 1. Takže další otázku dáme. Jaký osobní risk obdivujete nejvíc? Takže já nevím, já tuhle ani otázku moc nechápu, protože je divná. Takže třeba takže jak by měl začít perfektní víkend? Takže můj víkend by měl začít, že bych přišla domů ze školy, přivlíkla jsem a šla bych hned na vás. Natočila bych nějaký videjka, pak bych jela někam pryč, tak bych zase natočila nějaké videa a pak bych hezky jela domů a naučila jsem se tam. Takže takto. Kterou písničku si zpíval nahlas naposledy? To bylo, já už nevím, bylo to Let Me Like You Do. Takže tady Duj si. Já jsem přesně na základ, jinak Candy. Jsem youtuberka, jak vidíte, já teda začínám, protože všichni si vychvalují, že bych měla točit a tak dále. Nebo že bych měla začít točit, protože s kámoškou Sandy, jinak jménem Dominika Rejmenová. Takže takto. Další otázka. Kolik času denně strávíš na internetu? No já stávám jakoby od půl druhý do 10. Takže docela hodně. Někdy jsem ještě jakého hmyzu se bojím? Já se bojím 100% pavouků a různých brouků. Je to možná divné, ale prostě nemůže. Jak často mějíš účes, takže já ho měním každý den. Jako když se stříhá, tak nemám často, jako mě to prostě neroste, ale měním ho třeba každý den, když jdu do školy, třeba dneska jsem měla takovou ve sponce ve vlasech, nebo mám tady gumičky, nebo v tom, nebo prostě takovou vlasy, mám kopatku. A je to, takovou mám ličinu. Takže vlastně hodně často. Pardon, já se napiju, takže dávám
dáváš přednost knihám nebo filmu? Já rozhodně obojím, protože v knihách je ráda čtu večer a ve filmech ráda koukám na to. Jo. Jak teda třeba jak zlepšit svět? Tak třeba ničem. Jedině, že bychom nerecyklovali, nebylo by žádné elektrické elektrárny, jenom vodní, sluneční a větrné. Jak dobrý film si v poslední době viděl? Takže já jsem viděla 3, pardon. Takže jeden Super pes, to je o tom, že prostě je nějaký pes, který si mě prostě začne na něj spadají nějaký léky prostě a on si bude jako Superman, třeba bude rychle jako gepard, bude mít velkou sílu jako slon nebo jiný a bude lítat jako orel. A pak třeba Hrdina Max, to je o válečném psovi, který jeho pán zemře ve válce. Pak je ještě Dokonalý kluk, to určitě všichni znáte. A to je pardon, to se omlouvám, padlo to. A je to vlastně o tom. Takže po tomhle videu končíme. Čus a ráda vás uvidím příště. Čus!